Poslechnete malou chvíli, hospodáři z hospodiní, co se stalo na horách, koláče mají v komorách. Selka jde z komory s pláčem, sedlády praštil koláčem. Selka, co jsi to upekla, táhni mě s tím do pekla. Sedlák namlel bílé mouky, to pro samé koledníky. Dva koláče nebo tři, to koledníkům patří. Poslala mě moja žena, a to pro mák do Bidžova. Pro pasnice do Prahy, nech tady byli drahí. Pro mandle a pro rozinky, musel jsem jít do studinky. Do vrchlábe, pro papír, ach, to byl dlouhý špacír. Sháněl jsem to celý týden, přišel jsem domů až ve štědrý den. Koláčů jsme napekli, velmi jsme se ulekli. Kvasnice byly zkažený, koláče byly sražený. Selka zlostí skákala, lopatou mě plákala, pak popadla vidlice, šťouchala mě převelice, co jsem ubohý zkusil, domů jsem u něj zkusil. Tak svou báseň uzavírám, hospodáře napomínám, vy poslechli mé rady a s ženou se nehádám.